Nad ránem nám to s Martinem vystřelilo, byl to úplně pravý zadní prut z 500 metrů a zatím to jsou naše největší body. Je to kapr, který má 13,90, zabral na 2,24 devil krylu a je to moje první zdolávačka z lodi, z vln, bylo to ještě zatmy, takže užil jsem si to, paráda. Teďka vám ho ukážu. Byl to bojovník, trvalo to docela dlouho, byli jsme přes půl hoďky na vodě, ale tohle jsme přivezli. Dobré ráno z Balatonu. Musím vám říct, že se tady krásně spí. Ono se na rybách vždycky dobře spí. A když vás ryby nechají vyspat jako nás dneska, tak se vyspíte parádně. Ale večer jsem měl suchý nácvik. Dvakrát mi to píplo, říkal, už je tam. Tak jsem se nasoukal do broďáků, došel jsem k prutu, ale tam jsem zjistil, že se vlastně nic neděje. Takže jsem se zase ulehl a čekal jsem do rána. A teprve ráno jsem měl opravdu záběr. Zdolal jsem kapra nebodovanýho. A viděl jsem, že kluci vedle nás, muškaři, byli na vodě. Tak jsme se pak potkali a říkali, že chytili jednoho nebodovanýho. Ale důležitý cenný body, který jsme získali, udělal Petr ještě za tmy, takže aspoň něco jsme maličko připsali. Včera jsme měli malinký nepříjemný zážitek. Najednou se tady objevil policajt a říkal, či jsou ty auta tam, no samozřejmě byly naše. A stáli jsme na místě, kde se stát nemělo. I když jsme se ptali organizátorů, jestli tam můžeme nechat auta, oni říkali, že jo, tak policajt to nezajímalo a vyfasovali jsme pokutičku, takže jsme přispěli pánu Orbánovi a maďarským lidem do státního rozpočtu. Ale nevadí, nebylo to zas tak strašný. Dnešní den bude krásný počasí. Jsem zvědavý, jestli projede hejno kolem tý 10. 11. jako včera. Někdy se to tak stává, že ve stejný čas přicházejí záběry, takže teď budeme čekat do této doby, jestli nějaký kapříci přijedou, jestli budeme mít ve stejný čas zase nějaký záběry. Máme za sebou půlku závodu, výsledková listina se nám nějak začíná tvořit a my hodně sledujeme naše týmy. Nejlíp je teď na tom Tomáš Čermák, Tom Kič s Martinem Boudou, s Boudičem. A mají to pěkně rozjetý, dneska jsme si s Tomášem ráno psali, napsal mi, že chytli 8 kaprů, míň jich bylo nebodovaných, ale nějaký body zase připsali. Takže kluci to mají krásně rozjetý. Sledujeme i ostatní týmy. Nikl Karpra z Bohemia, to je Roman Čonky a jeho kámoši. Taky tam docela bodujou. Ruda, Soukup s Pirátem, začínají vystrkovat růžky. Sledujeme taky kluky z Trekru, který taky připisují body. Všechny tyhle ty kluci jsou zkušený borci. A nějaký základ mají. Myslím si, že zítra uvidíme, jaký tam bude odskok v kilogramech, ale furt všechny tyhle ty týmy mají velkou šanci na skvělý umístění. Hodně rozhodnou právě tyhle ty poslední dva dny,
Takže kluci, sledujeme vás a držíme palce, ukažte, co umíte. Jedu vyvážet, měl jsem před chvíličkou záběr. Polidňáček. Podle záběru jsem si myslel, že to je malá ryba, ale byla to ryba hraniční. Když jsem ho podebral, zvedl jsem ho a říkám, tak tohle bude těsný, jako. Tak jsem ani nepokládal. A rychle jsem jel s kaprem na břeh. Hodili jsme ho na váhu a měl 9,80, takže kousíček scházel. No a teď jedu na vodu. V mý půlce sektoru mám dvě tyčky, jednu jsme teďkon minuli. Ta je v prostřed sektoru mezi mnou a Martinem. Druhou mám tady po levé straně asi 130 metrů od břehu. Jsou pro mě důležitý tyhle tyčky, když se vracím v noci zpátky, ale i přes den, tak se podle nich orientuju. Vůbec u nich nechytám, máme tady jenom na orientaci, aby jsem si dobře položil oba pruty a samozřejmě, aby jsem nejel k sektorovi Martinovi a mimo můj sektor. Hlavně, když je potom vítr, vlny, tak tyhle ty bojky mi hodně pomáhají. Za chvíli přijedu na svoje lovné místo, vyhodím si kotvu, i když bych nemusel, protože teď málo fouká, ale někdy to trvá, než si to připravím, tak abych nemusel furt, aby mě vítr, i ten malej vítr nesfoukával, tak si vyhodím kotvu, v klidu se zakotvím, všechno si připravím tam, tak jak mám, položím montáž, zakrmím a zpátky. Baterka už mi ukazuje 3/4, že mám 3/4 vybito, tak tohle je poslední jízda. Na břehu mám ještě jednu náhradní, to je taky hodně důležitý. To je samozřejmě trvá nějaký čas, než se ta baterka dobije, asi zhruba 5-6 hodin, když je úplně vybitá, tak těch 6 hodin to vezme. A když to potom jezdí, jsou záběry, tak tu energii furt musím mít připravenou. Vždycky podle větru si musím nadjet nějaký metry nad nebo pod tyčovku nebo vedle tyčovky, protože tu kotvu mám na delším laně, aby mi kotva dobře držela, tak mě to vždycky ještě kousek svoukne, tak vždycky musím počítat s nějakýma metrma navíc. Jako třeba teď beru kotvu, mám tady takhle připravenou, spouštím do vody, vždycky těsně před dopadem ji podržím, aby to nedalo velkou ránu do toho dna. No a teď, když je velký vítr, tak si musím dát třeba ještě plus 5 metrů, aby ten provaz šel takhle do šikma. Protože jak jsou vlny a ta loď zvedá to lano, tak samozřejmě zvedá i kotvu. Když nejsou vlny, tak to může být klidně i kolmo, ale čím větší vlny jsou, tím ta kotva musí jít víc do šikma, do boku, aby držela v blátě. Všimli jste si, že víc kluků začalo používat tyhle ty matice, které jsou potažené teflonem. Dělá to Adam Kořánek, hezky to vymyslel. Je to ze železa a za mě je to o fous lepší než betonové zátěže, protože mají samozřejmě větší hustotu a je to menší materiál. Tohle je myslím 250. Dovnitř se dá dát pasta, někdy si tam nacpu pelety nebo i bojlí sklidně. Takže je to hezky provedený, splní to svůj účel tak, jak má. S maticema jsem hodně spokojený. Poprvé jsem vyvez jinou montáž, než jsem používal doteď, je to Ronáč s Continental háčkem 4. A tady na tu nástrahu jsem měl záběr, Jahoda s plovkou. Ale ten bolí se ještě v dobrý kondici, takže ho nebudu měnit a pošlu to tam zpátky. Samotná pokládka není úplně jednoduchá, hlavně pro začínající rybáře. Ideální by bylo vzít, takhle to prostě spustit rovně dolů
ale to se nedělá, protože tam se může stát, že se vám šňůrka omotá kolem závěsky nebo kolem té zátěže, takže já si povolím cívku, vymotám si z cívky kus vlasce, co mi ruka dovolí, lehce to zhoupnu a furt pod šikmým úhlem spouštím, až cítím, jak mi to dopadlo na dno. Čím je měkčí dno, tím samozřejmě to zapadne celý do bláta, zátěž i nástraha, tak jsem zvyklý ještě si to vytáhnout, teď cítím, jak to tam bylo zaražený, kousek vytáhnu, popotáhnu a pomaličku to položím, aby hlavně ten bolízek, ta nástraha lehce dopadla na blátičko a byla nahoře. Zpátky. Už se nám blíží teplejší počasí. Tak jsem schodil zimní bundu, vzal jsem si tuhle tu parádní letní verzi. Teď se mi podařilo vlastní vinou utrhnout šňůru, ale nelenil jsem, vzal jsem kotvičku. Asi na popátý se mi podařilo svůj šokáč chytit. Přišel jsem asi o 30 metrů pletenky, ale co je důležitý, že jsem se na to nevykašlal a že jsem šel kotvičkovat, takže to musíte dělat všichni, ať v té vodě nenecháváme bordel. A těším se na dnešní noc, protože vítr začal foukat na nás.